Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z, tentokrát s výsledky ze soutěže o 5 her. Přihlásilo se vás opravdu nečekaně hodně a jenom mě mrzí, že nemůžu obdarovat všechny, ale bohužel tak se věc má, mám pouze omezený počet klíčů a musel jsem pro každou hru vybrat pouze jednoho výherce. Takže si teď bez dalších zbytečných keců oznámím vítěze. Orcs Must Die. O tuhle hru byla největší scháňka, byl o ní největší zájem, přihlásilo se 10 lidí a vítězem se stává Mr. Zine Gaming. Omlouvám se, jestli komolím jméno, každopádně gratuluji, získal máš Orcs Must Die. Druhou hrou Fear 3, tam se přihlásilo 5 lidí, celkem solidní zájem a vítězem je Hakis LP. Takže gratuluji. Třetí hrou byla Magicka plus 2 DLC. Tam bylo něco větší zájem, 6 lidí. A tuhle hru získává DragonGaming.cz. Další hrou Tropico 3. A tu si zahraje Jan Ančovička. A naposled tu máme Cities in Motion 2. O tu byl nejmenší zájem, proto měli tyto tři zájemci asi největší šanci vyhrát, 33%. A vítězem se stává Václav Krysl. Takže já všem výhercům gratuluju. Ti, co nic nezískali, vy nezouvejte, protože podobné soutěže se budou určitě opakovat a šanci něco vyhrát budete mít i vy. Takže zůstaňte věrní a následujte videa. Výherci ode mě obdrží zprávu na YouTube, takže si nezapomeňte zkontrolovat schránku. V momentě, kdy tohle video budete sledovat, už byste měli mít ve schránce zprávu a my se domluvíme na dalším postupu. Ten bude asi se skládat z toho, že mi pošlete e-mail a já vám zašlu odkaz přes který si budete moci svou hru vybrat. Nebudu to příliš prodlužovat, přece jenom jsou svátky a vy máte určitě lepší věci na starost, než tady poslouchat moje keci, takže díky za to, že jste se přihlásili do soutěže, díky za to, že sledujete moje videa, že jste se přihlásili k odběru. Určitě můžete očekávat další hry, další videa, a já se tedy těším tak na příště. Takže šťastné a veselé.